Aniž by to tušili, už od začátku, celá jejich kariéra, každý další zápas, vše směřovalo k jediné rozhodující bitvě. Carlos ma vyzval a ja som podpísal zmluvu s Octagonom, tak nech ide on za mnou. A v tuhletu chvíli je konec spekulacím. Carlos Terminátor Vémola! Vy všichni víte, proč jsem tady. Hlavně Attila Vek ví, proč jsem tady. V Octagonu jenom jeden král. It's my home. Historicky první Čech v UFC. Carlos Terminátor Vémola! Ta výhra pro mě bude znamenat úplně všechno. Já půjdu za hranice. Já půjdu tak daleko, co normální člověk nedokáže. Jediný šampion Bellatoru domácí scény. Attila Vek! Môže to byť najdôležitejší zápas môjho života. To není len výhra pre mňa, ale pre celé Slovensko. Dvě velké osobnosti, dvě ikony tohoto sportu. Dva hrdinové dvou národů. Nikoliv pouze jeden zápas, ale celá kariéra a životní odkaz budou v sázce, až se 9. listopadu zavřou dveře Octagonu a vypukne zápas století. Jdeme dál tímhletím večerem a teď už přichází v masce chlapík, který zachránil zápas určitě, protože vlastně v úterý jsme se dozvěděli někdy v odpoledních hodinách, že Karol Ryšavý nebude schopný nastoupit do hlavního zápasu tady na turnaji Octagon Prime 2 a začal jsem to řešit, dokonce jsem odmítl dva bojovníky, protože by neměli tu úroveň, kterou Miro Štrvák prostě má a nechtěl jsem Mirovi jednak sice samozřejmě rušit zápas, ale také přivést jen tak někoho a Max Lima byl tím, myslím si, nejlepším možným řešením a uvidíme, jak se Štrbákem dokáže popasovat. Max Lima, skore 10-4, 8 víťazstiev na knockout, 1 submisia, 1 decision. Každopádne táto štatistika hovorí o tom, že by sme mali byť svedkami zápasu dvoch strikerov a uvidíme, ktorý z nich dnes z Octagonu odíde víťazne. Lima je pre nás v podstate veľkou neznámou na túto poslednú chvíľu, ale ako som hovoril, 8 knockoutov z 10 víťazstiev hovorí za seba. Proti nemu sa postaví Miro Štrbák, ktorý má 15 knockoutov, takže očakávame možno postojársky stand-upový zápas, ale už sme sa veľakrát presvedčili o tom, že jedna vec sú naše očakávania a druhá vec je to, čo sa udeje v Octagone. Žije v Portugalsku, proto to bylo relativně jednoduché. On nezažil moc hezké cestování, takže jak už to občas bývá, tak prostě čert sere na jednu kupu, jak říká jedno přísloví. A Limovi samozřejmě se zdrželo letadlo chudákovi a přijel na hotel až 5 hodin ráno ve čtvrtek. Váhu nedal
v tom rozmezí mezi 9. a 11., když ten první pokus musí být do 10 hodin a pak je maximálně do těch 11. Přišel za minutu 11 a měl 94, půl kilo mu scházelo. Zkoušel jeho manažer trošku diskutovat, ale já jsem říkal, řekli jste 93,5, prostě to je otázka profesionality, ne otázka toho, jestli my chceme nebo nechceme vám strhávat peníze, taková je prostě smlouva, nedá se nic dělat. Vzali to sportovně, samozřejmě to museli zkusit, takže 20% z platu Limy jde na účet Miroslava Štrbáka, který teď přichází po delší době v mikině svého dlouhodobého sponzora Fit for You, který mimochodem dělá také spoustu práce s našimi proteiny, ať už tyčinkami s proteinem jako takovým, nebo s BCAčkama, které určitě budeme rádi, když vyzkoušíte, protože si myslím, že to stojí za to. Miro sa pôvodne v celej príprave pripravoval na Karola Ríšavého, ale ako sme už vedeli, ako sme už počuli, že zranenie ho vyradilo z hry z tohto zápasu a na poslednú chvíľu dobral Miro do brazilského bojovníka. Ono to nie je nikdy jednoduché nastaviť sa na poslednú chvíľu aj v hlave na to, že sa súper na poslednú chvíľu zmení, ale snáď je Miro dosť skúsený na to, aby to s touto situáciou vysporiadal a vrátil sa v dnešnom zápase na víťaznú vlnu, keďže svoj posledný zápas prehral na body rozhodnutia bodových rozhodcov. Naopak jeho super prichádza z posledného zápasu s víťazstvom. To vidíme 30 rokov, 28 rokov. Miro mierna výšková prevaha, obidvaja aktívne skóre. No a tu sa môžeme tešiť na skvelý co-main event Octagonu Prime v podaní Mira Štrbáka a Maxa Limu. Dámy a pánové, čeká nás hlavní předzápas dnešního turnaje Octagon Prime 2 ve váze do 73,5 kg, takzvané catchweight. Vaším rozhodčím bude Pablo Picante Touš. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh, 28 let, 175 cm, 74 kg na váze. Evolução Tai Porto má na svém kontě 15 zápasů. 10 vítězství, 7 z toho ukončil před limitem, 1 remíza a 4 porážky. Za Portugalsko v modrém rohu Max Magnum Lima. Červený roh, 30 let, 176 cm, 73,5 kg na váze. Octagon Fighting Academy pod trenérem Iliuš Kondričem, Romanem Kolárem a Michalem Kirchnerem. 27 zápasů, 17 vítězství, 15 KO, 1 remíza a 9 porážek. Za Slovensko v červeném rohu Miroslav Wolverine!
fight, free round, 5 minutes, only fight rules. Fight active, fight fair, okay? Touch gloves, good luck. Máme takú ľahkú oťukávačku na úvod zápasu. Jeden super sa snaží druhého čítať. Dobrá levá. Pozor. Brazilec trefil. Krátky háček od Mira, snaží sa kontrolovať. Brazilce na pletive, ale Trebúza začína faniť Mirovi Štrbakovi. Ale je ten úvod veľmi opatrný z obidvoch strán. Tam prešla trošku tá zadná od Mira, ale tak myslím, že už teď jde vidět, že rozhodně nebude Lima žádný dáreček a že nepřijel tady odevzdat svoji kůži vůbec lacino. vyzerá sebavedomo, kľudne. Pekný roundky od Mira. Máme za sebou 3 minúty prvého kola a zatiaľ je to celkovo opatrné z oboch strán. Vidieť, že majú obidvaja borci zo seba rešpekt. Človek chce urobiť nejakú zbytočnú chybu. Jolky do Mira, ale ty ruce tam Magnum rozhodně má. Přepadává do té zadní, ale hned pak jde do úhybu celým trupem. Tvrdý inside low kick od Limu. Pokus o otočku, ale nebola úspešná. Miro sa stihol vyhnúť. Predná na bradu, Mira prešla trošku, ale Lima ukazuje, že nič to nie je. Posledných 50 sekúnd prvého kola. Zatiaľ veľmi ťažko hodnotiť, na ktorú stranu by sa malo pripísať toto kolo.
Na kombinácia od Limu. Čo? Tak první kolo, myslím tady pár lidí překvapilo. Takový nesmělý potlesk na konci prvního kola. A Každopádne Lima potvrdil, že nie je to žiadna dávačka. Čo som si u ňo všimol je to, že po každej Mirovom nejakom útoku, či už kope, okamžite na ňo vystrelil 2-3 údery. Niektoré Mira zasiahli. vynikající stabilita mimochodem. Absolutně odmítal to, že by se mělo jít na zem. No, uvidíme, čo obom borcom dalo toto prvé kolo. Pozbuďte oba borce do druhého kola. Akú informáciu to dalo ich rohom, aké dostali inštrukcie do druhého kola. Lima tam ještě reklamuje vodu, zkušeně. Prvé kolo ťažko posúdiť, na akou stranu by sa priklonilo, bolo to veľmi opatrné, s rešpektom. Môžeme ísť do druhého kola. Blokoval to koleno, to je rukou proti němu. Ale Miro teď přitlačil teda na rychlosti, to jde viděl od prvního úderu. Môže chytiť chrbát, koleno, ktoré zasiahlo Limu. Miro dal tvrdý ground and pound, ale sa skúšane vytáča, tam dať koleno. A myslím, že tú situáciu zvládol skvelé, s kľudom, s rozvahou. Neuvěřitelný úplně. Že to nebol žiadny náznak žiadnej paniky. Pane Miro nastúpil do tohto kola úplne inej rýchlosti s explozivitou. Uvidíme. Samozřejmě promiň, že to skáču, ten nástup je jedna věc, druhá věc je, jak se bude vyvíjet většina kola, protože nástup je pryč po minutě a čtvrt. Lima dokázal Mira zase dostat do takového pomalejšího tempa. To byl low kick, který měl šťávu. Samozřejmě pro Mira hodně nepříjemné, že takhle Lima dokáže odolávat s klidem, protože to čím víc je Brazilec klidnější, tím víc to štípe v hlavě Mira. No, ďalší tvrdý low kick. Lima si tam jde vyloženě proti low kicky, chystá si to na ně. Ruce ji zatím nějak zvlášť netrápí. Miro bere súboj na zem. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať z tejto pozície. Miro sa snaží prejsť a že v sajde zastabilizovať tú pozíciu, ale hneď sa snaží byť aktívny krátkými údermi. Takže to pro Mira dobré, konečně dostal Limu na zem, toho, co se dlouho snažil. Navíc je v sajdu, hezky to kontroluje, jak se ten trénink s Romanem Kolárem ukazuje. Možno je tam celkom kľudný, snaží sa tam Mira tráfať tým lakťom na tú stranu, ktorú Miro na neho tlačí. Uvidíme, či tam bude Miro snažiť sa vytvoriť nejakú pozíciu alebo si niečo pripraviť na nejaký ground and pound.
A zatiaľ to také dosť statické. Každopádne Miro vie rozpútať tvrdý ground and pound, ale Lima, tak tam boli 2-3 tvrdé lakte. Tak se věnoval úderům. Lima je hodne aktívne aj z tej spodnej pozície. Mirovi roh rádi, aby prešiel nohu. Mu podarilo prejsť do halfguardu. Je trošku stabilnejšia pozícia predsa len, ale Lima výborne pracuje bedrami, otlača sa. Odmira je aktívny, snaží sa ho zasahovať tými lakťami. A neumožňuje zatiaľ Mirovi rozchod nejaký ground and pound. Vidíme tam krv, že niektorý ten lakeť Mira otvoril. Vteřin do konce. Nicméně Lima v hlavě musí počítat s tím, že první kolo možná taky prohrál a druhé určitě. Že tam bude nejaký kat na Mirovej hlave niekde v oblasti vlasov, lebo tam dopadlo viacero tých lakťov od Limu zo spodu. No, tak máme za sebou rozhodne svížnejšie kolo ako to prvé, ktoré si, myslím, na svoju stranu pripísal Miro Štrbák, pretože mal tam úspešný takedown, kontrolu na zemi, snažil sa tam byť aktívny, ale treba povedať, že aj Lima bol veľmi aktívny zo spodu, dokonca spôsobil Mirovi nejaký cut, ale nič to nemení na tom, že toto druhé kolo si myslím, že rozhodne môžeme pripísať na stranu Mira Štrbáka. Vidíme koleno, ktorý Miro zasiel, potom rozpútal tvrdý ground and pound, ale tyhle ty low kicky byly hodně nepříjemné a v Limově rohu je odhodlání do třetího kola, jednoznačně. Couch out. Pozbuďte borce do posledního, třetího kola. začal tvrdým low kickom. Zvedáček možná zasáhnul Limu, ten vypadal chvíli nejistý. Pekná predná od Mira. Počul rady Vojta Barboríka, si má pripraviť Miro na to, aby zobral supera na zem, tak evidentne sa rozhodli, že na tej zemi to vedia odkontrolovať. Cítia sa tam bezpečnejšie ako v tom stand-upe, predsa len Lima tam stále niečím hrozí. To zkouší přitlačit ještě víc a v těch dalších kombinacích tříúderových mu to jde. Ten třetí úder už nachází svůj cíl. Několikrát se zdálo, že teď otřásnul svým soupeřem. Další dobrá přední od Mira. Výborně stupňuje to tempo a teď už jde vidět, že je skvěle fyzicky připraven. Přední, zadní. Maxovi to přestává chutnat.
Už po niekoľkatý krát bolo to naskočené, strihnuté koleno, ale Lima nepríjemne trafil do slabín. A myslím, že to bude za chvíľočku v poriadku. No, takže pokračujeme v Alzičke. Ideme sa do polovice tretieho kola a jednoznačne naťahuje Lima, ktorý musí niečo spraviť s týmto zápasom, aby chce otočiť na svoju stranu. Jasný pokus o takedown Mira, ktorý je úspešný. Chytil opäť výhodnú pozíciu zo sajdu a odkontroluje túto pozíciu tak ako v druhom kole. Nebol nejaký náznak toho, že by sa mu Lima postavil. Skôr tam hovoril krátkými lakťami. Miro Vorov počuť inštrukcie, aby to už udržal dokonca na tej zemi, odkontroloval ten zápas. Taktického hľadiska preňho dobrá pozícia, uistí si tým víťazstvo. Dobrá zadní. No, nebezpečný Lima je do posledních vteřin. Miro je bere ale na zem, krásně načasoval ten takedown. Na té zemi jsme viděli, že má dobrou kontrolu. Trenér teď mu ukazuje 1 minuta. Sme už niekoľkokrát upozorňovali na to, že stále sa zapiera prstami do toho pletiva. Krásny lákaň od Mira. 40 sekúnd do konca zápasu, ak si Miro odkontroluje túto pozíciu a bude sa snažiť byť neaktívny, tak pripíše dnes pre neho dôležité víťazstvo. Krásna práca, krátkými láktami. Rov ho vyzýva k tvrdému ground and poundu, ktorý Miro vie urobiť, keď dostane na to priestor. No. První vítězství od Oktagonu 6 pro Miroslava Štrbáka. Takhle dlouhá cesta to byla. Bezmála roka půl čekal na vítězství tenhle ten velký šampion a velmi oblíbený borec. A teď je to tady. V Košicích, kde se mu ne vždycky dařilo, prohrál tady se Sergejem Grečikem, ale dokázal tady vyhrát právě na Oktagonu 6 s Panasiukem a teď se do Košic vrací znovu vítězně. Myslím si, že v zápase vyhral zaslúžene, v podstate to druhé, tretie kolo. Určite lepší, aktívnejší, odkontroloval si tú pozíciu na zemi, doručil tam pekné takedowny, takže hneď pochyb o jeho víťazstve a ako sme spomínali, je to pre neho veľmi dôležitá výhra, hlavne čo sa týka nejakej psychickej pohody, ale treba pochváliť aj Limu, ktorý zobral ten zápas na poslednú chvíľu a ukázal sa ako veľmi dobrý super, tvrdý, aktívny. No ale dnes to na Mira Štrbáka nestačilo a Miro si pripisuje svoju 18. výhru v profesionálnych zápasoch.
Dámy a pánové, po 3 kolech se podíváme, jak to viděli rozhodčí. První bodový rozhodčí 30-27, druhý 30-28 a třetí 30-26. All three judges. Point to score for Miroslav Štěpák. Ještě předtím, než dáme prostor Miroslavu Štrbákovi, bych chtěl jenom poděkovat oběma klukům, kteří přijeli z Portugalska, ať už Magnum Lima, anebo jeho trenér. Thank you guys, you saved our tournament, you took this fight, vzali ten zápas 2 dny před jeho konáním, you took this fight 2 days just ago, so thank you very much, it was incredible fight and it was a wonderful performance. Thank you, Max. Eu que agradeço. Obrigado o evento, o Octagon. Eslováquia, muito obrigado. Vocês são demais. Espero, numa próxima, ter uma oportunidade nesse grande evento aí, com mais tempo de antecedência, para eu poder vir e mostrar o meu melhor. Thank you for opportunity. Miro is a great fighter. I love you, Slovakia. Děkujeme za příležitost, Miro je skvělý zápasník a moc vám děkuju a mám vás moc rád. Muito obrigado. It was wonderful performance. Muito obrigado. Tak, jeden z mužů, kteří budou mít důvod jít a slavit na afterparty do kasína Ribeye Stars. Ale byl to těžký zápas, Miro. No, to bolo veru, lebo vďaka trénerom som to zvládol, verím tomu, že vyhrať, že som supera nahádzal na zem. No, akože fyzičku a tieto veci som ako v tréningu nepodcenil, ale ozaj takého tu supera, čo aj postojí ma dusil, aj na zemi stále tie lakte, to mi najviac škodilo na hlavu, že som cítil krv, videl som to a nebolo to superové. A to ma tak zničilo v hlave trochu, ale ďaká Iliovi, Vojtikovi a Žigovi mi to radili a som to stiahol na svoju stranu ten zápas. Nevím, jestli si to diváci pamatují, ale naposledy si před 1,5 roku vyhrál na Octagonu 6 tady v Bratislavě s Panasiukem. Bylo to nejdelší čekání na vítězství v tvé kariéře. No a priznávam sa, že tu na poslednú minútu, keď som bol, tak som sa takisto modlil, že Bože, nech ho otvorím nejako, nech ho už ukončím poslednú minútu a držal sa kliešť. Nicméně měl si skvěle natrénováno. Jak moc tě mrzí, že nevyšel ten zápas s Karolem Ryšavým? No, akože najviac ma to mrzí, pretože človek sa pripravuje stále na jednu supera, má nejakú taktiku a teraz som to musel úplne zmeniť. Vedel som, že Karol vie viac, čo tlačí rovno, tento viac háky bije, tak to bola troška iná príprava aj v hlave. No, mrzí ma to a verím, že ten zápas bude najbližšie, alebo uvidíme, kedy bude môcť, keď bude zdravý Karol. Když kluci dají dolů ten plakát na chvíli, aby jsme viděli horní břevno, tak já ti prozradím, kdy ten zápas bude. Bude to hlavní zápas 3. turnaje Octagon Prime 15.2., což pro nás, chlapi, je divný den, protože to je Valentín, tak mu budeš moct donést Valentínku do Octagonu nedaleko Bratislavy. Tvůj další zápas bude tam, dnes to bylo skvělé představení, děkujeme moc. Miroslav Wolverine Štrbák. Ďakujem veľmi pekne za priazeň, čo mi dávate, čo mi píšete. Prepáčte, posledné dni som moc neodpisoval. Ďakujem hlavne všetkým sponzorom, všetkým ľuďom, ktorí sa podielajú na mojej príprave, môjmu týmu OFE a ďaká Ondrovi, ďaká Palimu, že ma zobrali naspäť ko svojej prigedla a že budem môcť zápasiť. Ďakujem veľmi pekne.